nastoupení do 64 kolo za DP Prostějov Polakovič Pavel. Za Řešeto Turiš Bát RD. Já posadím Zolt. Sekundanti. Ring volný, první kolo. Představíme si Broučana, Polakoviče Pavel, narazen 93. ročník, má mnoho odboxováno velmi zkušený boxer. Ano, drží, drží ho. Doko, co je?
Vaxio, Vaxio! Levo uno zoli! Zadnji spolek levi ja! No, přední končí, bravo! Ahej! Přední končí, bravo! Kliňu, kliňu, boxuj tu, zadaj svoj bok! Ano! Jdeme, jdeme, Vaxio! Spodek levi ja! Spodek levi ja! Spodek levi ja! Už! Ano! Hey! Hey! Otoč, otoč, otoč!
Ano, ještě! Opakuj, opakuj! Ano, ještě! Já jsem tvoj bol! Jelej! Furt, furt! Dobře! Vyhrál Modrý roh Osajan Zolt.